kvalitní prezentaci nesmějí chybět půdorysy. Jednou provždy budou mít zájemci jasno v tom, zdali jsou pokoje průchozí či nikoli. Půdorysy. V kvalitní prezentaci nesmějí chybět půdorysy. Ty mohou zvednout přednosti vašeho domu a jeho dispozice. Zlepšením celkového dojmu se zvedá šance prodat dům v kratším čase za nejvyšší možnou cenu. Mnoho lidí chodí na prohlídky, aby zjistili dispozici domu. V dnešní době není nic snažšího, než si udělat půdorys, popřípadě ho alespoň ofotit z technické zprávy či jiného dokumentu. Jednou provždy budou mít zájemci jasno v tom, zdali jsou pokoje průchozí či nikoli, kudy se chodí na balkón, jak prostorná je šatna, nebo že v bytě je komora. Zveřejnění půdorysu vám ušetří čas od zbytečných prohlídek se zájemci, kterým by tyto skutečnosti byly jasné hned od začátku. Půdorys nemusí být technického rázu, stačí obyčejná verze s okny, dveřmi a popisky jednotlivých místností. Jednoduchý plánek výrazně zvedá prestiž vašeho domu. Z praxe. Ideálním programem je pro mne Google SketchUp, ve kterém připravuji všechny půdorysy. Další alternativou je Sweet Home, Floor Planner, AutoCAD a další. Pamatujte, čím jednodušší a přehlednější, tím lepší.